Dobrý den. Dnes začínáme čtvrtou lekci a naše první téma je rodina. Сегодня начнем четвертый урок книги и посмотрим на семью. Родина. Так. Я рада делам такое схема. Тады всем я. Тады я мой манжел. Náš systém bude, že tohle je žena a tohle je muž. Tak. Já mám matku a otce. A mám taky bratra a sestru. Tak, tady bude otec. A tady to je matka. Tohle bude bratr a tady je moje sestra. Můj otec má taky matku a otce a taky bratra a sestru. Matka otce je babička. Babička. A otec otce je děda nebo dědeček. Jestli otec má sestru, to je moje teta. A bratr otce je můj strýc nebo strejda. Jestli strejda má manželku, to udělám tak, tak je jeho manželka je taky moje teta. A jestli oni mají děti, tak jeho syn je můj bratranec. A jeho dcera je moje sestřenice. Sestřenice. Tak. A jestli já a manžel máme děti, tak naše, nebo dívka je naše dcera.
a chlapec je náš syn. Taky moje sestra může mít manžela a její manžel je můj švagr. A manželka bratra je švagrová. To ještě napíšu. Jestli sestra má děti, tak její dcera je moje neteř. A její syn je můj synovec. Jestli moje dcera má muže, má manžela, tak její manžel je můj zeť. A jestli syn má manželku, tak jeho žena, jeho manželka je moje snacha. No a manžel má asi taky rodiče, tak jeho matka je moje, hoj, to je malé. Tady mám málo místa. Tak ještě jednou. Jeho matka je moje tchýně. Tchýně. A jeho otec je můj tchán. Jestli manžel má například sestru, tak jeho sestra je moje švagrová. A jeho bratr je taky můj švagr. Tak a děti mých dětí, například zde, tak dcera mé dcery, to je moje vnučka. A syn mé dcery, to je můj vnuk. A potom může být pravnučka, pravnuk, prababička, praděda. Tak, to je všechno k rodině. Podíváme se na to ještě jednou, trochu jinak, ale ještě tady zopakuju, takže žena můžeme taky říct dívka a muž můžeme taky říct chlapec, když jsou malí, mladí. Dívka nebo chlapec. A hovorově můžeme říct taky holka a nebo kluk. Вот. Žena – это женщина, muž – это мужчина. И возможно также сказать девушка, дівка или хлопец, да, хлопец. Но в разговорном говорим обычно «голка», нет, «дівка» и «клюк». Это синонима. Вот, это хватит, это такая схема. И сейчас посмотрим на эти слова еще раз, но по-другому.